Čau, vítám vás u nového videa. Dneska je tady další díl Tinderu v reálném životě. To jsme my, jsme reální a začínáme. Sponzorem tohle videa je Niceboy. Minule jsem měl pro vás bezdrátový sluchátka za litr, ale dneska vám ukážu něco, co vás především teďka v létě potěší a nejenom vás, ale i vaše kamarády. Tenhle bezdrátový reprák je ideální parťák zvlášť teďka v létě, ideálně třeba k vodě, protože je voděodolný a vydrží až 20 hodin bez nabití. Takže když si ho vemeš někam k bazénu, na výlet nebo do parku, tak se nemusíš bát, že se ti v půlce vybije, ale v klidu můžeš poslouchat hudbu úplně celý den a reprák ti vydrží bez jakýhokoliv nabíjení. Navíc je cena zase okolo litru, což je za takovou výkonnost prostě bomba. A i tentokrát mám pro vás slevu 20%. Se slevovým kódem PRAŽA20 navíc mají teďka akci, že po celý České republice máte dopravu zdarma, takže 20% sleva plus doprava zdarma. Jo, abych nezapomněl, tak reprák může fungovat i jako powerbanka, ze který můžete nabít svůj telefon. Za mě top věc a za tuhle cenu je to totální úlet. V popisku máte odkaz na reprák a připomínám slevový kód PRAŽA20. Teďka už ale pojďme na dnešní video. Takže já jsem Julie a jsem z Břeclavy. Studuju zdravotnictví, což mě velice jako naplňuje a zálibu mám hraní na klavír. Čau, jsem Lukáš, jsem z Mostu a víš, kolik bych měl peněz, kdybych dostal 20 za každou holku, která je hezká jako ty? Víš kolik? Po 20. Asi ano. Okay. Ahoj, já jsem Petr, studuju na přírodovědecké fakultě. Teda chtěl jsem jít na medicínu a být doktor, ale ty jsi říkala, že děláš. Chceš být doktorka? Ne, zdravotní sestra. A já jsem měl být gynekolog a ty jsi ke mně měla chodit. Asi ne. Asi ne, tak jdu tam? Jo. Takže ahoj Julie, já jsem Erik, moc mě těší. Jenom jsem chtěl říct tady ještě nahlas, že Práže je fakt idiot úplnej. A cením hru na klavír. Jak dlouho hraješ? 7 let. A kolik tě je? 17. 17? Tak zůstanu jenom u poslechu hudby, aby mě nezavřeli. Těšilo mě v každém případě. Mám jít doprava nebo doleva? Doleva. Je to ano nebo ne? Je to ne. Ahoj, já jsem Vláďa a ty si říkala, že tě naplňuje klavír a studuješ medicínu. Já mám takový problém, že nebo takovou nemoc, že rád naplňuji holky na klavíru a potřeboval bych vylečit. Děkuji. Proč si Vláďovi dala ano? Protože se mi líbilo, že se toho jako nebál. OK. A proč si Milionovýmu dala, že ne? Protože mi to přišlo takové, jako že by se neměly dělat vtípky z takových jako lékařských záležitostí. Tak já jsem si vědom toho, že jsem asi zvolil nevhodné téma. Myslím si, že to je stejně jenom asi strach z toho nebo. Vláďo, proč si myslíš, že jsi dostal ano? Protože jsem šel rovnou k věci, řekl jsem jí, co chci a to se jí líbilo. Takže ahoj, jsem Jana, je mi 25, jsem Ukrajinka, mám ráda svůj život, ráda si ho užívám a mám ráda charismatický chlape. Ahoj Ani, my už se známe nějaký ten pátek. Jsi charismatický, tak ano. Děkuju. Děkuju a ty šaty ti moc sluším mimochodem. Čau, jsem Lukáš, jsem z Mostu a říkala si, že máš ráda svůj život. Jo. Já mám rád svůj, máme společnou věc. Tak jo, a když seš z Mostu, tak ano. Tak ahoj, já jsem Petr. Radši mám, když mi říkají Péť, já mám to jako zdrobně lenějí srát. Já teda nejsem z Mostu, ale pro tebe bych skočil z Mostu. Tak určitě ano. Ahoj, já jsem Vláďa, citlivý kluk, co je na dlouhodobý vztahy a hraju hokej. Tak to asi jako ne, já nemám ráda citlivý kluky. Dobře, děkuji. Proč si dala Vláďovi ne? Protože já chci chlapa, který mi řekne ne a já ho budu třeba poslouchat, jakože nemám ráda takový citlivý, jako chci prostě chlapa. Proč si myslím, že jsem dostal ano? Protože jsem charismatický, milej, gentleman a lidi mě mají moc rádi. Vláďo, proč si myslím, že jsi dostal ne? Protože jsem narazil na holku, která to má ráda, když je poddimenzovaná pod mužem. Jak jsem říkal, jsem citlivý kluk na dlouhodobý vztahy. Tak ahoj, já jsem Lily, jsem z České Lípy a ráda chodím na řasy, na nechty, na nákupy, jo? Ahoj Lily, já jsem Vláďa a strašně rád utrácím za rozmazaný holky. Tak jo, tak jo. Ahoj Lily, my už se taky známe, rád tě vidím a já to mám asi stejně. Jo, tak jo, tak taky můžeme. Čau Lily, já jsem Lukáš a dám to ještě jednou do... Čau, jsem Lukáš, jsem z Mostu a ty jsi říkala, že máš ráda řasy. Tak místo toho, abychom se koupali doma, tak bychom se nekoupali doma, ale koupali bychom se v nějakým rybníku, kde jsou řasy. Bomba, ne. Ale počkej, to by byla jenom jako dovolená. Pak bychom se vrátili zpátky a koupil bych ti nejvíc řas. Ale já nemám ráda jako rybníky. A byl mega čistý rybník. Čistý rybník. Jo, a jsou tam ryby? Ne. Tak,
Možná jo. Yes. Tak ahoj, já jsem Péťa a vlastně můžu říct jakoukoliv sračku, protože potom se tady předvedl Luky, tak si myslím, že mám ano, ne, já si dělám srandu. Já bych měl i na tebe dotaz, jestli by ti to nevadilo. Radši jako ta móda nebo ten kluk? Čemu bys dala přednost? Klukovi. A kdyby ses ráno vedle něj probudila nenamalovaná, styděla by ses? Já chodím normálně nenamalovaná. Tak to je krásný, tak v tom případě bych neměla třeba žádný problém. Asi ne. To mám za to, že jsi ču... Proč jsi mě dala, jo? Protože jsi to zajebal. Prážu, proč si myslíš, že ti na začátku dala ne, ale pak to otočila dala ne? Vlastně to sám nechápu. Mě úplně sundalo emocionálně to, jak holky furt hážou kolem sebe tím, jak chtějí citlivý kluky. A pak vlastně na kameru dělají drsný a říkají, že to je moc citlivý, co je moc citlivý. Takže myslím si, že jsem dostal ne, protože prostě mám feelings. Tyvo. Já jsem Barče, mi 18 let, jsem z Budějc, studuju automobilku, ráda hraju na různý hudební nástroje a mám ráda, když je kluk gangster. Já jsem Péťa, miluju hudbu, sám jsem hrál na klavír, miluju auta, jinak i hodně sportu, sport mám taky moc rád. A jako ta největší slabost, kterou mám, tak jsou blondýny. Ano. Ahoj Barčo, jsem Lukáš. Ty jsi říkala, že máš ráda automobilku, nebo že studuješ v automobilce a máš ráda gangstry. Tak co říkáš, že bych ti zabil tátu v autě? Ale byl bych na tebe hodnej. Jo, tak skoč rovnou z okna. Díky. Prý máš oba rodiče, teď už ne. Ahoj Barčo, já jsem Erik ještě jednou. A co, jak vypadá ten obor jako automobilky, nebo jako, co si mám pod tím představit? Nejsiš asi úplně mechanička, ne? No, já mám jakoby studiu prodejce, okay. Automobil, praxi mám automechanika. Co? Takže dokážeš opravit i auto a tak dále? No, jako snažím se o to. Tak za tady to mega big up, plus máš hrozně hezký dělíčky, když se směješ. Děkuju. A jsem černý a potetovaný, takže klidně pro tebe někoho pobodám. Ahoj, já jsem Vláďa a ty jsi říkala, že studuješ automobilku a máš rád hudební nástroje. Tak to jsem rád, že jsem tě potkal, že jsi holka přímo pro mě. Já bych byl rád, kdybys mi večer zahrála na flétnu v autě, moc nemluvila, pak se zbalila a jela domů. Flétnu jsem rozbila, ne. Hele, proč si dala Milimu ano? Od pohledu sympatický kluk. A proč si dala mě ne? Mám svýho tačku ráda a úplně bych nechtěla, abys mi ho zabil v autě. Proč si myslíš, že jsi dostal ano? Protože Barča je blondýnka a je na to hrdá. A vzhledem k tomu, že jsem řekl, že mám slabost pro blondýnky, tak jsem věděl, že mi rovnou z tele postel. Já jsem chtěl být upřímnej. Chtěl jsem prostě ukázat, že jak vypadá opravdu gangster, ale bohužel nechce jenom takovýho gangstra, který jako má pózu, který vypadá jako gangster, není opravdový. Takže tak. No, myslím si, že nechtěla opravdový gangstra, proto si mě nakonec nevybrala. Jo, ahoj, já jsem Tereza, jsem z Prahy, mám ráda nakupování, night rides a ráda si točím na TikTok. Ahoj Teresko, my už se taky známe nějaký ten pátek, samozřejmě děkuju za klip, byla jsi tam úžasná a skvělá. A myslím si, že co by mi mohlo hrát do karet, tak vím, že nemáš ráda, když někdo říká Terko. Bude to stačit na postup? Jo, pojď ano. Děkuju. Čau, jsem Lukáš a máš ráda nakupování a night rides. Tak co říkáš na to? Že bychom zašli s nějakým developerem a udělali novou síť obchodů, který by vypadal jako McDrive. To znamená, že bys tam přijela a vybrala by si v tabletu, co si chceš koupit, podali by ti to druhým okýnkem jako v Mekáči a jeli bychom dál. Byl by to večer? No jasný, a jezdili bychom. Pojď ano. Ahoj, já jsem Vláďa, miluju sport, chodím na ryby, nemám auto, ale jsi strašně sympatická, rád bych tě poznal. Ne. Já jsem Petr a ty jsi říkala, že máš zálibu jako night rides a ještě jsem si všiml toho TikToku. Já třeba miluju night rides, ale místo toho TikToku bych dal spíš tuk tuk. Jo. Proč si dala Vláďovi ne? Protože nemá auto, já mám ráda night rides. A proč si dala Milimu ano? Tuk tuk, no. Jakože odpověď na tohle je jednoznačná. Myslím si, že se nebude o čem bavit, projedem pár kiláčků a bude tuk tuk, že? Nebude tík tuk. Neswipneš, ale já swipnu do ní! Proč si myslíš, že si dostal ne? Já postupem času zjistil, že většina mladších holek chtějí radši zdy než hodný kluky, ale já vám chci říct, že až spolu budem 20 let, tak tě bude víc bavit jít se mnou na ryby než na noční projížďku. Tak ahoj, já jsem Erča, jsem ze Zlína, mám ráda sport, nějaký seberozvoj, jídlo, cestování, jako je to hodně, no, focení provokativních fotek a tak, no. Čau, jsem Lukáš a ty máš ráda cestování. Aha, mám ráda cestování, no. A tak co, kdybychom šli pěšky zítra do Zlína? Ne.
Ahoj Erčo, ty jsi Erčo jako Erika? Ano, Erika. Krásný jméno, já jsem Erik. Těší mě. A by the way, máš krásný vlasy, já už jsem tě i chválil, Rtěnku. Já mám hudbu a jsem normální kluk, ale pěšky tě toho do Zlína fakt nebudu. Takže už tak jako nějakým autem pro výšku a tam si můžeme dát výlet na nějakým hezčím jako místě, než na dálnici do Zlína. Jo, to by brala. Děkuju. Ahoj, já jsem Petr, já docela dost kouřím, ale chvíli bych si od toho dal rád pauzu a byl bych rád, kdybys tu štafetu vzala za mě a vykouřila. OK, beru. OK. Já jsem Vláďa a hraju hokej a ve Zlíně hrajou Berani Zlín, tak bych tě rád nabral na rohy a strašně tě potrtkal. Pokud to můžu natáčet, tak to beru. Yes, OK. Hele, proč jsi mě dala ne? Protože to bylo nějak neatraktivní. Mě se nezaujalo jako procházkou do Zlína z Prahy, pěšky. A proč jsi dala Vláďovi ano? Originální. Já tomu jakoby nerozumím. Já jsem holce předtím řekl, že bych ji rád poznal, že chodím na ryby a že si ji otevřu, dostal jsem ne. A teď bych holku nabral na rohy a strašně ji potrtkal, ale dostal jsem ano. Já si myslím, že už to byl ten předminulý případ, kdy vlastně holka říkala, že chce být gangsterka. Zjistili jsme, že nakonec nechce. A evidentně Erčan nemá zas tak moc ráda cestování. Ona má ráda taky to cestování prostě jiný. Tak ahoj, já jsem Lily, za měsíc mám už 25. Miluji zpěv a cestování, make-up, módu a tak. Ahoj Lily, my už se taky známe nějakou dobu, mám rád tvůj zpěv a doufám, že mi to dá ano teda aspoň. Určitě, rozumím. Je nejlepší, děkuju. Ahoj, já jsem Vláďa, miluji naturální holky a zároveň miluji show business a zpěv. Tak ano. Čau, jsem Lukáš. A ty jsi říkala, že máš ráda hudbu. Víš, co to jsou adliby? Tak to asi bohužel jsem mimo. Hele, to jsou v písničce takový jakoby druhý hlasy nebo skřeky, jo. Tak co kdybychom spolu nahráli nějaký originální adliby? Tak ne. Ne, jo? Asi ne. Ahoj, já jsem Petr, jsem z Hradce, to je docela daleko, ale to nevadí. Já jsem zareagoval na to, že máš ráda zpěv a chtěl jsem se tě zeptat, jestli bys si nechtěla vidět zpívat toho mýho ptáčka zpěváčka. To je dobrý, takže ne. Proč jsi mě dala ne? Tak já jsem v tom jako vnímala docela dost ten dvojsmysl asi. Tak jako to mě nějak jako asi nezaujalo úplně. Proč jsem dostal teda ne? My jsme zase v té stejné situaci. Holky mají velký problém s upřímností a s tím, že neví, co chtějí. Tady to jsou jasný důkazy už několikrát. Viděli jsme to u gangstra, viděli jsme to u cestování. A vidíme to teďka i u hudby. Evidentně hudba není zase taky velká záliba. A neví, co chce, protože adliby jsou velmi důležitou součástí songu. Potvrdilo se mi, že jsou holky nerozhodný tímhle. Takže ahoj, já jsem Natálie, studuju na konzervatoři, muzikálový zpěv. Hudba je pro mě opravdu hodně důležitá, hraju na hodně hudebních nástrojů, ráda cestuju, mám ráda módu a chtěla bych mít vedle sebe někoho, kdo je stejně citlivý jako já a kdo se o mě postará, abych se na oplátku mohla postarat já o něj. Ahoj Natálko, mě zaujala ta konzervatoř. V jakém jsi ročníku, kolik je ale? Druháku a je mi 18, 2.7. A na jaký hudební nástroje všechny hraješ? Na klavír jsem hrála 3 roky a na kytaru. Hodně dobrá kombinace. A jinak citlivá duše jsem. Nejsem úplně jakoby chladný, hloupý idiot. A postaráš se o mě? Řekl bych, že jo, jsem vychovaný jako chlap. Tak pojď, ano. Ahoj Natálko, já jsem Péťa. Já jsem si všiml, že chodíš na konzervatoř a jen bych na to chtěl zareagovat, takže doufám, že ty nebojíš žádná konzerva. Ale spíš bych se chtěl zeptat, sleduješ ráda jako dojemný, citlivý, romantický filmy? Já mám spíš radši komedie. Co taky jako moc rád směju, ale když vidím něco dojemného, tak mi nedělá problém upustit slzu. Nevadí ti, když kluk jako se rozhodl? Ne, nevadí mi to vůbec. Ne, jedno, pokud to není až moc, tak je to v pohodě. Jestli jsi citlivý, tak taky pojď. Ahoj, já jsem Vláďa, zdědil jsem strašně peněz po tátovi, zaplatím ti studio. Zaplatím já peníze mám, nepotřebuju. Tak to nemá cenu, tak asi ne. Čau, jsem Lukáš a slyšel jsem, že máš peníze, to se mi líbí, budem spolu chodit. Nemám ráda příživníky. Ne. Proč si dala Vláďovi ne? Protože peníze nepotřebuju a nemám ráda lidi, co mi nabízí. Nechci mít všechno zadarmo. Děkujem všem, kdo to dokoukali až sem. Bylo to fantastický úplně a napište do komentářů, kdo vás bavil nejvíc z holek a kdo vás bavil i nejvíc z kluků. Dejte nám to vědět do komentářů. Mějte krásný den, potíme se tady jako hovary, ty šílený vedro. Jdem pryč, je mi vedro.